Prvně, co uděláš, je, že ten chleba trošku namasíruješ. Představ si, že to je tvoje přítelkyně. Teď potřebujem, brácho, ten chleba takhle rozříznout, jo? Takže zkusíš, jestli nemáš nějakou masakrální, jakoby, moc. Nemáš, takže musíš vzít lžičku, protože nemáš nůž a ten chleba musíš rozříznout. Je kůle štencl, hodíš tropí, máčno, jestli to valí. To je piča pojebaná, to ti říkám já, kámo. Je to, jak kdyby to maloval Mozart, prostě jak kdyby to namaloval Mozart. Maluje Mozart, ne? Tady máš kuřecí šunku, tak to tam namrdáš. Pěkně to tam vypadá, pěkně to tam běží. Takže, co budeme potřebovat dneska? Dámy a páni, jdeme vařit buchtu podle fety, jo. Víte, co je buchta? Jídlo, vole. Poješ misku komunistickou. Špatná volba! První věc, co potřebuješ na těsto, jsou koule. Tohle jsou, dámy a pánové, velrybí koule. Najdeš je v oceánu, někdy si velryba uprdne a nechtěně jí upadne jedna koule. Samozřejmě jí hned naroste druhá, ale potřebuješ tohle. Ty slupky velký vytáhneme, jo, ty malý nevaděj, to je něco jak tic-tac, takže v ústech to vůbec neucejtíte. Otevři ta... Do toho musíš vodu, tak tady mám trošku spití, tak jo, takhle. Hoši, tak teď nevím, jestli jste to viděli, a ta mrtka mi dala normálně headshot. Jsem minem, vole. Dík, zacikalo, dík. Práskej, mámo. Mámo, pojď sem. Pojď se podívat. Dívej se, kolik tam je lidí. Ty blbečku, je, pítomej! Tak seš ty kvetén, opravdu, že jo? Máma mě málem zabila, hoši. A vůbec jí to nepřipomínejte. Nebo mě dá normálně do držky. Dá mě normálně do držky. Ta máti mě dá normálně do držky. Pochopte, že ona, máma, šla pryč. Je velký horko, krapící mu stříl! Co děláš do prdele? Krapící mu stříl! Co děláš, kurva? To je ročník do pitě! To je nějaký jeden ročník, kurva, to je nějaký naklíčko. Jdi do prdele! Hej, mámo, jdi do prdele! Jdi, kurva, ročník do piče, co to děláš? Se mně vůbec nelíbí takovýhle přístup. To prostě nejde takhle, matko. Už teď ju řeknu já, teď ju vypnu já, tohle si nenechám už. Teď ju řeknu já. Chceš battle, matko? Já vypnu. Dobrý den. Uklidová četa přišla. Dobrý den. Pozval jste si mě na uklid, pane? Haló. Uklidová četa přišla.